Já jsem Maky a vítám vás zase u Simíků. A dneska není webka, nechtěla jsem ji zapínat. A jo, naučila jsem mluvit. Chvilku jsem hrála před. A samozřejmě učím našeho pejska dál mluvit. A jinak četla jsem komentáře, co se týče toho, co jste mi jakoby radili, co bych mohla jakoby tady dělat. A napadlo vás, nebo hodně často tam bylo, mít druhé mimčo. Takže jsem zapracovala na další mimčo, a takže tady jsem si vytvořila takový menší pokojíček. Jenom takový provizorní, opak asi to budeme někdy řešit, ale zatím si myslím, že to je dostačující, protože si myslím, do té doby, než vlastně to druhý mimčo vyroste, tak tahle už bude na vysoký. Takže musíme prostě čekat, než bude na vysoký. Takže už máme pupek velký a měl by se nám to narodit každou chvíli, nebo spíše teďka se to teprve jakoby začalo, ty otazníky, takže řekněme třeba během dneška, máme prostě na to 24 hodin, uvidíme prostě, kdy to bude. Takže jsem tady už přidala i samozřejmě na dětskou lžičku jsem chtěla říct, židličku, židle jsem tady přidala a samozřejmě tady jsem přestavovala i koupelnu. A jinak myslím, že jsem nic jiného tady jakoby nedělala, krom tohohle, že jsem tady něco doplnila samozřejmě. A Čiča ta se vede krásně, holčina si s nima rozumí stále a jo, už tady nemám dalšího teda toho, další tu kočku, jak jsme vlastně dělali tu family, takže se spíš snažím, aby vlastně ta mamka měla dobrý vztah teďka, možná s kočkou to udělám, dobrý vztah s kočkou a pak bych asi udělala family z týhletý kočky. Toho psa si nechávám asi pro tu holku, teda pokud to bude taky čarodějka, že jo, to nevíme. Takže to se možná kouknu, kde nám vyroste za 9 dní. No, já si myslím, že až budeme v polovině, tak bychom to mohli urychlit. Samozřejmě, aha, jdem to opravit. Nebudem to nahrazovat, potřebujeme náhradní díly, aby jsme mohli pracovat. A ještě dáme hledat díly v odpadcích, protože to se co? Vyplácí. No, já si tuhle to budu teďka rozmazlovat a tím mám samozřejmě dobrý vztah. A Mak je promít mazlička ve fámu. Hej, proč se s ní jako nešla? To. Jo, počítač jsem přesunula sem. Aspoň se mi tam dělal prostor, že jo. Jinak dcerku zatím mám, ne šprtku, zatím je to dvojkařka, ale vede si krásně ve škole. Myslím si, že jí to asi baví, takže budeme muset začít přemýšlet, až budeme starší, co se týče školy, na kterou půjdeme, nebo jaký obor bychom dělali, takže určitě můžete psát teďka už do komentářů, co chcete, až budeme teenagerové, abychom četli a zdokonalovali se, protože si myslím, sakra, ten pes fakt usne všude, že je to celkem důležitý, že ho víte sami, že ta dovednost je tam prostě potřeba. Taky jsem předělala i jakoby účest té mamky, dala jsem jí vlastně i jiný šaty, teda teďka, jak je těhotná, tak to nevidíte, ale už jsem s ním udělala takovou tu maminu, než aby měla prostě drdol na hlavě a vypadala jak nějaká patnáctka. Tak to, ale už se strašně těším, až se budeme moc starat tady vlastně o tu zahradu, protože to je úmorný, ta zima, jak nemůžete nic dělat. Až teďka jsem si všimla, že tuhle tu skříň mám otočenou. Nevadí, tak ji otočíme hned, než ať na to zapomenu. Stává se. Já si počkám prostě na ráno, protože máme noc, takže stejně jako všichni chrápou. A doufám, že se mi to už ráno narodí. Krása, máme ráno. A samozřejmě, kdo nedělá v neděli ráno domácí úkoly. Ne, to bych fakt v životě nedělala. Jinak úplně mě štve, jak ten náš pes nebo kočka, typu, že to bude pes, tak nám furt vykašlává ty chlupy. A je to pěkně na prd. Furt něco uklízet po něm, to je hrozný. No, už bys mohla rodit, holka. Už je to nadlouho. Je, včelky se nám už probouzají a samozřejmě nějaká potvora nám rozkopla náš ten. No nic, pro nás sběratele, já jsem něco kreslila, jo. Aha, nějakou sochu hustý, nebo figuru. Vážně, proč tam tě tady útočí ty včely? Že začíná jaro, to neznamená, že na mě musí hned útočit.
Už bys mohla fakt rodit. Nechceš? Já bych byla ráda. Jdu stavět sněhulák a začne rodit? No tak to ne. Dobře, já jdu. Asi rodit v nemocnici nebudu, budu rodit tady, protože co, je to rychlejší. Že to se budeme dlouho čekat, než dojede tam, než dojede zpátky, než to. No, chápeme se. Tohle je prostě rychlejší. Doufám, že to bude jenom jedno dítě. Bylo by to nejlepší, protože dvě nechci. Jméno. Mám další holčičku, sakra. Nad tím jsem nepřemýšlela, jaký jméno jí dám, sakra. Když tam to je Tia, tak tohle bude. Nevím. Třeba Zora, fakt nevím. Zorta, ne, Zora. Vím ty jména. Ježiš, ne, má fakt dvojčata. Oh, tak Zora, Zebra, nevím. Já vůbec nevím, sakra. Bela, třeba. Ježišmarja, proč mám dvě boha? Kdo se s tím má teďka o to starat? Dobře, kde mám tu druhou? Kam ti přinesli? Budu mít teďka v ruce nebo budu mít někde? Tati, kde seš? Já jo, vlastně ona to zase to, no dobře. Já jsem ale počítal jenom s jednou holkou, ne s dvěma, nebo s jedním dítětem, takhle. Improvizace, tohle dáme dopryč. Tady dáme ještě jedno, dáme tam, no jasný, víc koberce. No, asi to rovnou upravíme. Super. Žlutá a zelená, mám tři holky. Pecka. A kde máš to druhý dítě? Jo, tady. Tak ji rovnou přinesem. Udělat ne, nakrmit třeba kojením. Jak jako, že jdeš na záchod? Vem si to dítě a přendej ho zpátky. Mazlice. Ha, můžu jí to vzít? Jo, můžu, super. Ne, proč tam to dítě je do háje? Já modrou nechci. A obě dvě řvou. No dobře, tak budeme mít teda zelenou a modrou, no, když teda nedáte. Tuhle přendáme. Haranta jednoho. Ne, vtip lidi, já mám ráda děti, ale zrovna dvě jsem nechtěla. Vyměnit. Cero, starej se. Táta, ten úplně nic. Utišit, utiš to dítě. Tohle taky utišíme. Cero, vůbec tomu nepomáháš, běž třeba na záchod, jo? Maminka se o to postará. Utišit. Ježišmarja, když stichne v druhu jedna, začne třetí. Už buď ticha, prosím. No, krása. Tak si uděláme fotečku. Maminko, běž pryč. Krása. Co s tím? Jako nejradši bych to chtěla hned nechat vyrůst, jo. Ale zase, jestli si vzpomínáte, tak když jsou to batolata, tak to je ještě mnohem horší než ty děti. A mám hlad, jdu dělat jídlo. Takže to je ještě mnohem horší, takže a radši si nechám ty mimina. Ale vidět, že teďka se vůbec k tomu nemá. Takový to, to nejsou moje děti, já žádný. Oh, lelele. Dobře. Táta to zatím tady vypne. A kdo mi vaří? Jo, máma mi vaří, super. Jedno mi spí. Dobrý. Teďka se o ně postará. A mohla by se přebalit. Přebalíš je? Jak to, že jdeš pryč, se máš o to starat? Dobře, jdem to přibalit. Pak absolutně nevím, co s nima udělám nebo kam je dám. Protože to bych musela jedině představit další patro, protože týhletý komorní se mi moc nechce zbavovat.
utišit. Krása. Běž spát. Spí. Sice si myslím, že se za chvilku zase probudím. A protože jedna z nich bude určitě řvát, typuji. Vypadá to, že jí to neprobudí. Dobrý. Cero, to co ty? Ty chceš teda už nechat vyrůst nebo ne? Ne, já bych ještě nechala dítě tam zásupní. Až bude mít čest, tak jí teprve necháme vyrůst. Chtěla jsem říct vyrost. Vyrůst. Takže to necháme teďka chvilku urychlený. A o, zase tak jako špatný to není, no. Ale pak to bude záhul, až budou dbat leta. Ještě bude špinavýho prádla, aspoň, že já to nemusím prát. Protože to pere ono. No, mamka se aspoň prospala, takže teďka už se může hezky starat o děti. To bych vážně chtěla. Takže nakrmit. Pohrát si. Pomazlit se samozřejmě, než mi usne. Teďka čekám, že tahle se probudí. A bude muset přebalit. Ne? Dobrý. Výjimečně. Dát velký pamasek. Samozřejmě mám ještě tu čičinku, že jo, nesmím zapomenout. O psa bychom mohli dát další nějaký povel ho naučit. Trénovat kousky. Pac. Dáme pac, ať se naučí. Aspoň táta bude něco dělat, že jo. Ne, jenom se válet u počítače. A to jsem nečekala, že když to mám jenom takovouhle malou stěnu, takže je to neprobudí. Zajímavý. Proč řveš? Jo, aha, ona mi vyrostla. Ona už je stará babka, to tak to jsme celkem chytili včas, že jsme ji nechali vyrůst. Teda, že jsme ji nechali mít ještě děti. Ustý. No, vidíte, už je babička stará. My jsme ji možná měli taky převlíknout. Ježíš, ta má na to, jak měla hezký ňadra, tak teďka je má pěkně povislý. Komorná, běž pryč, já ji chci utěšit. To neumíš s dětmi. Mě zajímá, jestli ti komorní, že jsou jenom starý, nebo že jsou i mladý. Protože zatím jsem vždycky měla jenom starýho. Ha, spínkají všichni? Tak jak dlouho? Moc jim to dlouho nevydrželo, asi půl hodiny. Nevím, ta léta v zeleny moc béčí, Zora. Ta moc béčí. To bude rozmazlaný dítě. Už budeš chrápat? Ježiši, nebude. Dobře, tak ještě jednou vstáváme k ním. S ní budou problémy, to už vidím. Ježišmarja, teďka ta druhá. A máme 2 hodiny. Tak ji nakrmím a teďka by měla spát. Jak Dudek, usni. Ne, obě dvě jsou vzhůru, to není moc dobrý. Ha, táta už je vzhůru, jenže ten se o ně starat nebudem. Ten bude asi dělat snídaní, jak tak koukám. A Štěpán mi za chvíli jako umře. Teď mu je 93, ještě pár dní má před sebou. A už je takový staroušek, no. Tak jo, dcerky mi... Já je možná nechám už dneska vyrůst. Možná jo. Mít narozeniny. Protože furt k ním běhat. A furt se starat, jestli je potřebuju přibalit. Ježišmarja. Takže jedno máme zrzavonký. Dáme nezávislou. Zrzavonka, tak doufám, že ta druhá nebude zrzavá. Krása, ještě tu druhou máš, jo? Ještě tu druhou. Máš 2 děti. Super. Jo, ta je hnědovlasá. Aspoň někdo bude okouzlující. Aspoň někdo. Teda doufám, takhle to vypadá. Proč seš naštvaná? Nechtěný sourozenec? Počkat, jako fakt, to jsem nečekala, že tam tohle je. Tak aspoň, že jsem jí nedala nějakou, jakože, tu vlastnost, že jako většina nasraný, nebo tak. Teďka tam nemůžu dát žádný toho postele. Nevadí, doufám, že budou spolu vycházet dobře. Jdem se žvatlat.
Doufám, že se budou mít rádi. Víš, že jsi až ale druhá, že vlastně ty už máš starší sestru. No, doufejme, že se to zlepší a že nebude takhle nasrana zničit. Hladit. Doufám, že nebude taková jakože jak to říct, jako nekamarádská nebo agresivní nebo tak. O, kdy to přejde? Za 3 hodiny, jo, dobře. Tato bude mít zase čičinku. Hladit. Nejdeš to zničit, že ne? Fakt, že ne. Opravit, tak si to oprav. Když jsi to zničila, tak si to opravíš. Dobře, tak to opravíš s chůvou nebo s člověkem, který vlastně tady pracuje. Zase blbý chuchvalce, všimli jste si blbý chuchvalce. Táto, kam jdeš? Možná bych jim to změnila její vzhled. A konečně tam dala nějaký ty postele, protože zatím nemáme kde spát. Už by se mi tam možná vešly, tak to zkusíme a uvidíme. Dobře, stále mi tam vadí ty chlupy. Tak ty chlupy dáme sem a už mi tam vadit nebudou. Jo, myslím si, že dobrý, to jim stačí. Nebudou se hádat, že budou mít stejnou postel. A holky, můžete se změnit, co to je? Aha, oni to obě dvě budou agresivky. Že budou jako žvatlat, nebo že budou nežvatlat, že budou agresivní obě dvě. Bože, no nic. Dejme převlíknout a uděláme z nich nějaký hezký holčičky. Čepici nebudeš mít žádnou. A vlásky ti necháme asi tyhle ty. A ty výsekře bychom je možná mohli dát, že jo. Ať není takhle to. Ty dáme, dáme jí takovýhle. A možná šatičky bychom jim mohli dát obom dvou. Ne, to vypadá hrozně. Jo, tohle už je lepší. A jsou si v něčem podobný. To už vypadá fajn, co, v čem spíš ty v tomhle a ty. Dobře. Ok, takhle bysme to možná mohli nechat. A teďka jsou roztomilý holčičky. Možná bysme mohli že učit mluvit. Já teďka nejsem si jistá, jestli jdu do práce nejdu, tak super. Mám aspoň na ně čas, takže nebuď na tom počítači. A co ty, teďko? Ty sice jdeš do práce, ale mohli bysme ti dát už důchod. Zaplatit účty. A odejít do důchodu. Krása, a teďka máš čas na své děti. Tady. Ne, změnit oblečení nechci, já chci, aby jsme jí učili mluvit. Proč ona jí tady čte? Ona jim, co? Číst dítěti, já chci, aby si jí učila mluvit, a ne, že jí budeš číst pohádky. Na? Dobrý, dobrý, jedna se učí, ještě ta... Ne, ty se prostě o ní budeš starat. Ještě jeden pokus ti dávám. Ha, super, krása. Jedna zrzavá, jedna hnědovlasá. Jsem ráda, že aspoň ta jedna je hnědovlasá, aspoň, že nejsou všichni tři zrzaví po tátovi. Hnědovlasou má máma, dobře, tak jí dáme učit tanočník hnědovlasou. Jak jakože nechceš? Tak to prostě nechci. Ne. No, naučím jí na záchod, pak udělám ještě tu druhou, možná bych tam mohla přidat ještě ten druhý. A myslím si, že tady bychom to mohli ukončit. Myslím si, že dvě děti na dnešní díl úplně stačej. Protože to je až. Kam zase ten táta šel? Nejdeš si pro žádnou vodu, jdeš učit svoji dceru na záchod.
OK, myslím si, že to dobře dopadlo, ta druhá až teda nebyla. Divný. No, to je jedno. Řešit to nebudu, uvidíme si dalšího z videjka, simku a bude to peklo, co si budem. Mějte se krásně a čus.